Určitě se nám vydařil vstup do utkání a potom jsme to až nepochopitelně otevřeli tu hru a inkasovali jsme hrozně laciné branky a v podstatě jsme si o to koledovali, o ty branky, aby tam padly. Takže samozřejmě výsledek je pro mě zklamáním a hele, kluci to nevypustili, jako jeli až do konce a říkám, v turnaji se může stát cokoliv, zítra máme těžký zápas Rusy a nachystáme se na ten rozhodující. Kdybych na to měl odpověď, jako asi to má přemíra snahy, v podstatě kluci tam propadli, jednou jsme tam zaváhali na modré čáře a přeskočil nás hráč a přišla dlouhá přihrávka na druhou modrou a oni si počínali lišácky v tom zakončení, jako nekompromisně to tam prostě narvali a takže jako, asi to byl ten zlom v tom zápase, ale i potom v té druhé třetině jsme tam měli příležitosti, že už to tam nepadlo. Ne, vytáhl jsem ho já, měl jsem pocit, že v podstatě ten Kuba nemohl ani za jednu branku a nechtěl jsem ho tam nechat díl. A počínal si famózně. Tam před tím prvním trestným střílením jsem tam Kubu Škarka dal na led, aby jo, buď, že bychom ho tam dali, nebo tak nějak vykolejí toho Američana, ale pak to Jirka se kousl a chytal výborně ten zbytek zápasu. Asi ne. Já nevím, jako asi to v nějakém hobby hokeji, to, ani tohle to není v těch hobby hokejích, jo, jako prostě dneska to tak bylo, zítra je nový den a jo, nevěšíme hlavy, máme další zápas a uvidíme. Se to mrzí o to víc, že nějak bude hratelný, že jo, ten zápas byl asi otevřený, ale to se nám vzděla, to je to kdyby. Švédové byli hratelní, Američani byli hratelní, no, já bych radši, aby nebyli hratelní a vyhráli jsme, jo. Takže no, zítra máme Rusy, máme s nimi v celku dobrou bilanci přes ten rok, takže uvidíme, jak se to vyvine. Když se ještě zeptáme, jak si tady líbí ruský tým zatím, když jsi viděl těch utkání. V podstatě hrají to, co vím, že hrají, co vím, výborně individuálně na kotouči, brankář jim chytá v celku dobře. Některé ty zápasy odehráli v podstatě obdobně jako my, že oni přišli v závěru, nebo i když vedli, měli vedení, tak oni o to potom přišli, takže myslím si, že to bude vyrovnaný souboj zase a uvidíme, jak to zvládneme.